Ahoj, já vás všechny vítám na olomouckém Mapatonu, který jako první historicky je hybridní formou. Za to můžeme poděkovat klubu Amavet a Milovi, který na vás teďka mává. A já se pustím asi rovno do prezentace, zkusím ji nazdílet. Doufám, že je mě slyšet. Klasická otázka. Tak, nazdílíme něco. Tak, tady se to pustí. Takhle stačí a hotovo. Na úvod harmonogram by mohl být vidět. Jo. Na začátek, co nás čeká? Představení projektu Mission Maps. Ukážeme si, co to je, jak se dá přispívat a proč jsme se tu vlastně sešli. Potom nám Jana Bauerová představí kontext mapování, který nás dneska čeká. Potom vás provedu školením, jak se mapuje v JOSMu. A během toho školení asi budu mít sundaný sluchátka, takže moc neuslyším, budu jenom vykládat nějaký monolog. Až to budu mít za sebou, tak si vezmu sluchátka, kde by byly případné dotazy. Dobře, Milo mě bude asistovat. Až budu mít hotový demo, jak se mapuje, jaký se k tomu používají nástroje, tak už bude příležitost, aby každý udělal to, co umí nejlíp a může se i ptát, kdyby mu něco nebylo jasný. A na konci z našeho setkání, což by mělo být kolem 7:30, tak dám prostor Milovi, aby nás ještě pozval na další akce a pak to zabalíme s poděkováním. Takže na začátku, co je to projekt Missing Maps a jak jsem se k tomu dostal? Každý dneska potřebuje nějakou mapu. Jo, u nás to vlastně není žádný problém, protože si otevřem Google mapy, seznam mapy, cokoliv, ukáže se nám město, naviguje se všechno, co potřebujeme, tak tam máme. Jenže ne všude na světě, tohle je běžný. Existují i v dnešní době, i v tomhle století, v tomhle tisíciletí, existují místa, která jsou na mapě prázdná a ten projekt Mission Maps právě pomáhá těm chybějícím místům, kde chybí ty mapy, aby se přispívalo a ty oblasti se zmapovaly. Když se podíváme tady, jak vypadá Google mapa, tak nějaké větší město, tam je v podstatě všechno, co bychom čekali u nás, nějaký body zájmu, jsou zmapované cesty, všechno. Když půjdeme někam dál z města, který je trošku nějaká menší oblast, tak už vidíme, že tam není tolik, co bychom potřebovali. Když se bude ještě někam dál, tak už vidíme jenom nějaký náznak hlavních cest, nějaký bod zájmu, nemocnice, klinika, nikdo neví, co to je. Když se dostaneme dál, tak už nám zůstane jenom prázdná mapa s nějakým názvem obce, která tam asi je. To byla ukázka komerčních Google map. Samozřejmě existují i alternativy, které se dají používat, což je OpenStreetMap. To je projekt, který se zakládá na otevřenosti. Kdokoliv, kdo má účet v OpenStreetMap, tak může přispívat. A tomu se právě využívá v projektu Missing Maps, který byl založen v roce 2014 organizacemi, které vidíte na slajdu. A jedná se o kolaborativní projekt, který má za úkol právě zaplňovat tahle prázdná místa na mapě pod nějakým vedením, aby to dávalo smysl. Jak tohle vlastně funguje? Na začátku jsou nějaké letecké snímky, které dobrovolníci, jako jsme my, u svých počítačů použijou a zanáší do těch leteckých snímků, do OpenStreetMap zanáší vrstvu vektorovou třeba budov. Nějak může to vypadat takhle. To je mapa tam, první mapa tam v Olomouci. Následně tyhle data používají lokální dobrovolníci, kteří tam doplňují informace, které se dají získat pomocí lokálních znalostí, jako například názvy ulic nebo čísla popisný domů. To může vypadat nějak takhle. A následně ty data používají humanitární organizace. Ještě bych tady zmínil aplikaci MapSwipe, která je aplikace pro mobil, která pomáhá připravovat projekty, než se do toho pouští dobrovolníci, tak jak budeme dělat dneska. Funguje to tak, že na instalování je tam nějaký seznam projektů, do kterých se dá přispívat, včetně nějakého popisu,
jaká je motivace zrovna tuhle oblast prozkoumat a jak se to má dělat. S tím, že v tom M-Swipe takhle se ukazuje letecké snímky a člověk s mobilem potom jenom kliká podle úkolu, jestli na tom obrazovce na těch jednotlivých čtverečkách vidí nějaké budovy nebo ne. Jo, zelená, že tam jsou budovy, žlutá, že tam asi jsou budovy, červená, že to už si nepamatuju, to bylo myslím, že špatný snímky, že tam je třeba mrak a není přesto vidět. Jo, a díky tady tomuhle procesu se dá velmi rychle projít velká oblast a pak se vyfiltruje pro ty dobrovolníky, aby ten projekt mohl vypadat například takto. Nevím, jestli bude vidět myš, asi já zkusím hýbat myší. Jo, když tady bude celý ten obdělník, bude nějaká oblast zájmu, ve které se má mapovat, tak pomocí toho map swipe se vyfiltrují pryč oblasti, kde nejsou žádné budovy, což vlastně je tady ta mapa všude okolo, a zůstanou jenom ty čtverečky, které nás zajímají, které by si měly mapovat. Díky tomu vlastně pro ty mapery je potom méně práce, že nemusí zbytečně si otvírat čtvereček vedle čtverečku a říct, není tam žádná budova, jdu pokračuju dál. Takže to je velký pomocník, dá se nainstalovat normálně pomocí Google Store nebo App Store, kdyby se vám chtělo si to vyzkoušet, vřele doporučuji. Je to takový Tinder s mapama. To by bylo asi takhle do úvodu všechno. Já se stanu sdílet a předám slovo Janě, takže se zamutu a zkusím to dát na hlas, abychom tady všichni ostatní slyšeli a ta nám ukáže kontext oblasti, kterou dneska budeme mapovat. Díky, Tondo, já zdravím z Prahy a bude to oblastí, protože máme dva zajímavé kontexty, které jsme podle mě nikdy předtím nemapovali na českých nebo slovenských mapatonech. Dneska teda budeme mapovat v Indii, ve státě Mizoram a v Ugandě v okresu Mubende, což je taky taková vlastně ekvivalent kraje, řekněme. A ten první projekt v Indii je na začátečnický úrovni, takže to je pro většinu. A je to tady ten projekt 135.13. Mimochodem, nebojte se, když se vám bude zdát, že tam je málo těch úkolů, tak já hned do chatu dám další, ale bude to fajn, když ho domapujeme. A ty objekty, které nás zajímají, jsou budovy, ale i rezidenční oblasti, takže to je dobře, že mapujeme v JOSMu, protože tam se dá krásně ta rezidenční oblast udělat díky pluginu Mapatoner. A mám pro vás vlastně ukázku těch typů budov, co tam jsou, aby se vám to snad hledalo. Mimochodem, ty satelitní snímky jsou velmi jasný, takže se podle nich dobře mapuje. Za prvé tradiční budovy, kde vlastně ta střecha je z bambusu, i stěny a podlaha jsou z něj. A je to míň obvyklý ve srovnání s jinýma tradičníma domama ve zbytku toho regionu. A používá se jako takzvaný panchayat, to znamená komunální vládní budovy. Modernější domy mají plechový zelený nebo takový do modra střechy, nebo případně šedý či červený. Kovový nebo cementový konstrukce a jsou takhle na těch kopicích, podobně jako nějaký řecký vesničky. To znamená, jsou mezi nimi velmi úzký průchody a může se zdát, že jsou nalepený na sebe, ale stojí to za to opravdu to zkontrolovat, jestli tam třeba nějaká cesta vede vedle. A znamená to tady, že jde pravděpodobně mezi těmi domy a je potřeba to pořádně zazumovat, když mapujete, aby teda ty budovy nebyly nesprávně spojený. A pokud jsou to větší vesnice, tak ty větší budovy budou obvykle kliniky, školy, kostely anebo ty vládní budovy a ty menší pravidelné velikosti plus minus budou obytný. Ale my stejně nebudeme označovat, jaký typ budov to je. To je spíš tak jako pro zájem a pro informaci. Tady to právě vidíte z vrchu, ale fakt je, že když to člověk přiblíží dostatečně, tak ty cesty mezi nima jsou docela rozpoznatelné. A pak jsou takové konstrukce typu pravo dole, kde vlastně to má několik úrovní, tak to je zase ten případ, kde se to může zdát jako několik střech, ale je to vlastně jenom jeden dům. Tak to je pak asi dobrý se podívat na ten kontext okolo a i na stíny a podle toho si to určit. Tady dalších pár snímků, kde to jsou teda spíš ty modernější budovy. Současné budovy, to je taková střední úroveň, řekněme,
a ty jsou s bambusem na stěnách, na podlaze, na stropu a můžou mít doškový střechy, někdy zelený PVC plachty na nich a jsou to teda spíš nespevněné cesty mezi nima. A pak provizorní domy, kde to může být v takových jako slamech vlastně, kde třeba ani nemají stěny, nebo mají čerstvé stěny z bambusu nebo z nějakých látek. I ty střechy můžou být přikrytý plachtou a můžou mít zelenou, modrou nebo tu přírodní slaměnou nebo bambusovou barvu. Tady pár fotek přímo podle mě z projektu, to co je nahoře a tady nalevo. A něco málo ještě k tomu kontextu. Je to teda stát v severovýchodní Indii a my tam aktuálně vyhodnocujeme potřeby. Je to vysídlená populace, takže provizorní bydlení, dostup ke zdravotní péči, ale konkrétní aktivity ještě nejsou určené, takže proto vám o nich nepovím víc. A teď k tomu druhému kontextu. Ebola propukla v Ugandě 20. září a je to, myslím, původně ze Sudánu. Každopádně je to popsaný i v popisu toho projektu. A my už jsme naštěstí měli rozběhlou dobrou spolupráci s místní OSM komunitou Map Uganda, která už pár dní potom vlastně aktualizovala jména vesnic v tom okresu, kde propukla Ebola. A sdílel základní mapy s místníma úřadama. Ukážu vám jeden příklad na příštím slajdu. A oni vlastně zorganizovali už 3 mapatony na mapování regionu Karamoja, kde my jsme s nimi měli úvodní vlastně videokonferenci a mysleli jsme, že nám jenom s tím pomůžou a oni si to v podstatě vzali pod své křídla a zorganizovali mapatony, taky na něm učili JOSM mimochodem. To bylo dobrý, že ukázali, jak používat MapSwipe a hned potom JOSM. Já jsem se na jeden z nich připojila a tam je hlavním teda problémem podvýživa. Na tahle tak, ono to vlastně není kampaň, oni to jsou 3 projekty, které už jsou publikovaný na Tasking Manageru a je tam teda těch projektů víc, úroveň je Intermediate až Advanced, protože je to vlastně aktualizace existujících dat. Chce to už trošku rozumět, jak to vlastně doplnit a ty mapy finalizovat. Každopádně se to bude používat v podstatě hned a my jako Lékaři bez hranic tam taky máme svého GIS experta, takzvaného GIS Flying v terénu, se kterým jsme právě teďka tu komunitu spojili dneska. A objekty, které zajímají ty humanitární pracovníky a vlády, jsou budovy a cesty. Tady je příklad té mapky. Tam se aktivovaly i ty zdravotní centra a takový ty základní vlastně věci, tam jsou jako právě kostely, trh a tak podobně. To je ze mě všechno pro úvod. Pokud máte nějaké otázky, tak můžeme třeba 1-2 rychle zodpovědět teď a jinak během mapatonu. V prohlížeči nás zajímá stránka tasks.hot8.org. Zase dám to do chatu, ať se na to dá kliknout. Je to Tasking Manager pro HOT, což je Humanitarian OpenStreetMap Team, který je součástí toho Missing Maps. A proč se tam potřebujeme přihlásit? Je to kvůli tomu, že kdyby si všichni do OpenStreetMap přidávali, co chtěli, tak by si mohli přepisovat ty změny. Takže Tasking Manager nám pomáhá v organizaci, aby si každý mohl vybrat jenom část, kterou bude mapovat a ti dobrovolníci by si vzájemně pak nepřepisují změny, na kterých pracují. Takže ještě jednou tasks.hot8.org. K tomu, to je jedna věc, kde potřebujeme ten OpenStreetMap účet, pomocí kterého se přihlásí a teďka to proklikám na začátku na prohlížení projektu. Tady jsou dostupné teďka všechny projekty, do kterých se dá přispívat. Nás zajímají nějaký konkrétní, tak buď to v chatu byl odkaz, anebo potom stačí tady v tom vyhledávání ty čísla. Takže já si vezmu ten první, co je ta Indie, 135 13.
už mi to vyhledá ten jeden projekt Indie. Na ten, když kliknu, tak tady na začátku je nějaký úvod, ten kontext, co nám vlastně ukazovala Jana, jaká je motivace mapovat v té oblasti, čemu je to dobrý. Tady potom, kdo je zodpovědný za ten projekt, má to i nějaký chat, ve kterým se dá pokládat dotazy globálního charakteru, jako třeba když je nejasný, jestli ty budovy jsou budovy nebo nejsou budovy nebo něco podobného. Si vybereme tady dole červeným, že chcem přispívat. A už je tady vidět hnedka ta mapa, to, co jsem měl na screenshotu. Tady je přehled těch jednotlivých úkolů a důležitá sekce instrukce. V instrukcích je vždycky napsaný, co se má dělat, jakým způsobem a na jaký třeba nejčastější chyby si dát pozor. Jo. Co je podstatný, je tam většinou uvedený, nebo vlastně prakticky vždycky uvedený, na jakým mapovým podkladu se má mapovat, aby nedošlo k tomu, že je to třeba posunutý, anebo aby bylo zajištěný, že se mapuje podle aktuálního mapového podkladu, který pak bude používaný. Potom je tady napsaný, co se mapuje, to jsou budovy, což je vidět i tady v té spodní části pomocí ikonek. Ty šedý, co asi nebudou moc vidět na tom sdílení, tak jsou nějaké, tady jsou cesty, pak jsou ty domy, které budeme mapovat, jo, tady jsou nějaké vodní toky, oblasti zájmu jako rezidenční oblasti, anebo nějaký další. Prakticky snad všechny začátečnické projekty, myslím, mají za úkol mapovat budovy. Jo, takže důležité jsou instrukce, v tom se dočteme, podle jakého mapového podkladu máme mapovat, co máme dělat, na co si dát pozor. Tady je důležité, že ty budovy mají být hranatý a kulatý, takže zahranacování se dělá pomocí klávesové zkratky Q. To si pak ukážeme, to je důležité. Na mapě jsou vidět ty jednotlivé úkoly, právě ten taskový manažer to rozděluje tu mapu do části, aby každý mohl dělat někde jinde a ty změny se nepřepisovaly. Podle legendy je asi jasný, to, co je bílý, tak čeká k zmapování, to, co je modrý, tak čeká k zvalidování. To je další fáze, vlastně když začátečník nebo kdokoliv zmapuje tu část, tak po něm ještě aspoň jeden pár očí to vidí a validátor kontroluje, jestli je všechno podle standardu OpenStreetMap, podle standardu Missing Maps, podle standardu HOTU. To byla kvalitní mapa, aby v tom nebyly zmatky nebo vandalismus nebo něco podobného. Další potom jsou právě žlutý, když jsou znevalidněný, když se to někomu nepovedlo a dává se to popravě, to tady teďka není. A zelený, to jsou ty, které chceme, aby byly všude, to už jsou hotové, zvalidovaný, zmapovaný, zvalidovaný části úkolu. Já si teďka vyberu nějakou, co chci mapovat, protože budeme mapovat v JOSMu, tak tady dole ještě se vybírá editor, jo, standardní ID editor, to je, že se otevře v prohlížeči, má takový trošku omezenější možnosti, jak mapovat. Pro začátečníky to celkem stačí, ale v tom JOSMu je ta práce mnohem pohodlnější, tak proto jsme zvolili rovnou JOSM. Ten teda vyžaduje instalaci, jak jsem avizoval, a musí být spuštěný. Já teďka ještě rychle proklikám základní nastavení, aby všichni byli na stejné vlně, což znamená, že tady navrchu je ikonka zepínačů nebo klávesová zkrátka F12, anebo ještě menu nastavení. Co nás zajímá, je OSM server, kde je potřeba se přihlásit tím účtem OpenStreetMap, aby ty změny, které se z JOSMu pošlou na server, tak byly označeny, kdo je tam přidal, aby se to dalo už tak kontrolovat. A prostě u každé té změny se ukládá autor z praktických důvodů. Takže tady v OSM server je potřeba se přihlásit. To se dělá, tady bude jedno tlačítko, kdy se pak vyplní ty OpenStreetMap, myslím, e-mail a heslo, vyzkouší se přihlášení, klikne se na přijmout přístupový token, je to myslím česky, posílal jsem v odkazu návod, tam by to mělo být vyskrýnovaný. Já už jsem přihlášený, tak to možná teď vypadá trošku jinak. Další důležitá věc je tady ten ovládač, aby bylo zaškrtlý tady to vzdálené ovládání, zase nevím, jak je to česky teda úplně. To umožní právě posílání dat z prohlížeče do JOSMu, aby se objevily ty satelitní snímky a mohlo se na tom začít pracovat. Potom je důležitý, nebo co se hodí, tak v pluginech, dneska si ukážeme asi jeden hlavní plugin, který se jmenuje Building Tools. Ikona je to takového paneláku. Jsme měli diskuzi, jestli je naležat to nebo ne, ale prostě vypadá to jako panelák, tak tady stačí zaškrtnout a dát OK. Tím by se měl stáhnout a nainstalovat plugin.
A jestli tady tyhle kroky všechny jsou udělány úspěšně, tak v prohlížeči, když kliknu na červený tlačítko, že chci mapovat, tak se mi ten úkol zablokuje pro mě. Jo, teď se to změnilo, mám tady červený zámeček, ten je můj. Jo, tady ještě jedno, protože to je důležitý, je sekce instrukcí. A tady potom, co se má dál pokračovat, jak má dál pokračovat životní cyklus toho čtverečku, který mám zamknutý. Jo, když ho mám zmapovaný, tak je zmapovaný. Když ještě není zmapovaný, že chci, aby to po mně někdo dokončil, tak dám ne a na tohle prosím neklikat. Děkuji. Takže to zatím ještě jedno, ještě jsme nic nezmapovali. Výborně. Já budu muset znovu pustit JOSM a si, no uvidíme, jestli to bude fungovat nebo ne. Takže když se povedlo všechno v JOSMu krásně nastavit, tady jsem klikl na červený mapovat, tak bych měl mít načtený snímky s tím, že tady je vidět nějaký růžový rámeček, který se bude mít šedý. Ten označuje hranici, ve které se mapuje, mimo kterou se nemapuje, protože tam už může být někdo jiný. A tohle mě teda zajímá mapování. Základní pohybování, základní ovládací prvky. Satelitní snímky, když zmáčknu pravý tlačítko myši a budu ho držet, tak pohybuju z mapou. Když budu pohybovat myši, tak pohybuju z mapou. Doufám, že se nikomu neudělal teďka špatně. A kolečko myši, přibližování, oddalování, to se taky hodí. Takže si najdu nějakou část, tady, kde jsou budovy, můžu se přiblížit, pohybovat. Strašně dobrá věc v JOSMu, až si to člověk osvojí, tak jsou klávesové zkratky. Já už teďka asi nějaký budu rovnou házet z fleku, protože mám naučený a jsou některé nástroje, které si ani nepamatuju, kde se klikají myši, tak za to se omlouvám. Ale základní kreslení budovy bude tady pomocí prvního tady kreslení, což je klávesová zkratka A. Když chci nakreslit budovu, tak kliknu jednou, po druhý, po třetí, po čtvrtý, vrátím se zpátky, aby se mi uzavřela cesta. Zatím to vypadá jako budova, ale ještě to není označený jako budova. K tomu slouží tady add a musí se přidat značka, abych řekl, že to je building yes. Jo? A ještě další věc, v instrukci spolu nás chtěli, aby byla hranatá, takže zmáčknu kv a ona se zahranatí. Mám nakreslenou budovu. Akorát tohle je strašně zdlouhavý a proto jsme si nainstalovali ten Building Tools plugin, který tady přidal tu ikonu paneláku. Je to klávesová zkrátka B, jako baráky. Takže tady si vyberu a ono to tohle dělá za nás. Takže kliknu jednou a to je zrovna ta chyba. Nemůžu mít nic vybraného. K tomu mi funguje klávesa Escape. Jo, tím si všechno odvyberu, ať můžu kreslit úplně s čistým štítem. Kliknu jednou, kliknu po druhý, už se mi vytahuje ta hrana, kliknu po třetí, mám nakreslenou budovu. Je hranatá, je označená jako budova, takže všechny začátečnické chyby jsou tímhle odstraněny. Jednoduchý. Další si posouvám postupně a projedu. Mým úkolem je projít celý ten čtverec a identifikovat všechny budovy. Takže se přiblížím, kliknu, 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 mám budovu. Kdyby náhodou zůstala třeba vybraná, jo, tak to může začít dělat takovýhle nějaký nepěkný věci. Není nic jednoduššího, než párkrát pomačkat escape a dostanu se do toho stavu, do kterého chci. Takže takhle vlastně jsem si stáhl letecké snímky, mám vyznačenou oblast, ve které mám mapovat. Klikám, klikám a dělám budovy jednu za druhou. Zatím to máme jenom lokálně a teďka chci ještě nahrát ty změny na server OpenStreetMap. K tomu slouží tady ta zelená šipka nahoru, kterou když zmáčknu, tak se možná něco stane. To je zajímavý. Dneska to technika nějak zlobí. Už. Tak se mi tady takhle objeví dialogový okno, ve kterým tady by měl být načtený nějaký ty komentáře, které jsou tady. Nevím, proč se to teď nestalo, ale já jsem stejně teďka ve vrstvě, která to nemá. Takže tady budou nějaký přednastavený presety, které vás nezajímají. Dá se za to napsat ještě nějaký komentář, který je potom vidět v OpenStreetMapách, což znamená třeba add building nebo něco takového. Měl by se tam správně psat nějaký popisek toho, k jaké změně došlo.
aby všichni ostatní, kteří nemají ten task manager, a podívají se rovnou na OpenStreetMapy, aby viděli, co se tam dělo. Jo, takže je vhodný třeba semka napsat add buildings, nebo něco takového, co se tady dělo, jo, nebo posunutí cesty, nebo něco takového. Tady je zaškrtátko, které by mělo být zaškrtnuty. To slouží k tomu, aby se určilo, s jakým mapovým podkladem to bylo mapované. Jo, takže tam bude automatically, tak si to vezme vlastně z těch vrstev, který jsem měl otevřený jako aktivní tu ty letecké snímky a napíše to, že to bylo mapované podle Maxeru, což je to, co se nám načetlo, to po nás chtěli v tom task manageru. A potom už stačí jenom tady nahrát ty změny a je to propsané na serveru. Já jsem tady zapomněl na jednu důležitou věc, jako vždycky. Je dobrý si zkontrolovat svoje změny validátorem, jestli náhodou se tam neobjevila nějaká chyba. Čili když jsem zmapoval nějaký budovy, tak předtím, než je pošlo na server, tak tady je tlačítko validovat, prostřední fajfka modrá, a tam je teďka nic nevypsala, což znamená, že tam asi nemám žádné chyby a můžu to nahrát na server. Pokud tam někdo tady tu validační část nemá, tak nahoře v oknech se dá zaškrtnout validation. A když to teďka oškrtnu, tak ji tam nemám. Když dám Windows, dám validation 5, tak se mi tady objeví ta sekce validace a můžu validovat. Co je důležitý, ta validace validuje věci, které jsou vybrány. Takže kdyby se mi třeba povedlo, že budu mít takhle vybranou část a dal jsem validovat, tak mi to zvaliduje jenom ty vybrané části, co jsou teďka červeny. Takže předtím, než klikám na tu validaci, tak zase, ať jsem si jistý, tak párkrát si zmáčknu escape, abych měl jistotu, že nemám nic vybraného, a pak mi to validuje všechno, co tam je. To je to, co chci. Jo. Takže zmapuju nějaký budovy, zkontroluji validátorem, že jsem tam neudělal chyby, nahraju je na server. Teď se zase nechce objevit dialog, nevadí. V případě, že už je to všechno, že mám v tom čtverečku zmapovaný všechno, co jsem našel, tak se můžu překliknout zpátky do prohlížeče, tady kliknu, že je to zmapovaný, tady můžu napsat nějaký komentář, který by mohl zajímat validátora, nebo to můžu nechat prázdný, tady to odkliknu, že to je zmapovaný, mám to hotový, vyberu si nějaký jiný čtverec a mapuju dál. A takhle pořád dokola. Pokud z nějakého důvodu potřebuji přestat, že to ještě není všechno, tak tady kliknu, že to ještě není hotový, což znamená, že tam jsou uloženy jenom ty moje změny některých částí. Když to teďka bych tím červeným poslal, tak on zůstane bílej a může si to vzít někdo jiný, pokračovat v mapování. A nebo já, když se přesunu domů za půl hodiny, tak zase si na to kliknu a můžu pokračovat v mapování. Takže to je nějaký ten proces toho, jak se mapuje, jak se vyzvedne úkol, jak se odevzdá úkol. Jo, takže na začátku si nějaký vyberu, kliknu, pošlo se mi to do JOSMu, zmapuju všechno tak, jak nejlíp zvládnu, zvaliduju si po sobě ty věci, jestli je to v pořádku, nahraju je na server, překliknu se zpátky do task manageru, řeknu, že to je nebo není hotový, a jdu na další. Co můžu teďka ukázat, nějaký základní chyby, kterých se vyvarovat, tak je třeba to, že se budovy nemají dotýkat. Jo, čili já, když se rozhodnu pomocí klávesa zkrátky B jako baráky, že chci mapovat baráky, a tady už je nějaký mapovaný a vedle něho by byl další, a já bych omylem klikl sem, tak mi to teďka udělá chybu. Mně už se to tady zobrazí, ale to vám asi ne, tak to ještě můžu někde, no to je jedno. Jo, ale mi už to tady zrovna zobrazí chybu, že takhle se to nedělá. Takže důležité je, aby ty budovy byla každá zmapovaná zvlášť, samostatně, a nedotýkaly se. Jo, to stejný platí o tom, že budova se nemá dotýkat cesty, nemá se dotýkat rezidenční oblasti a ostatních věcí, které se mapujou. Jak z toho? Mám tady nástroj Selection Tool S, kliknu na ní, zmášnu G jako unglue a ono mi to ty body rozpojí a já pak tu budovu můžu posunout. Takže kdyby byly vedle sebe budovy, vypadaly jako, že jsou nalepeny na sobě, tak je takhle rozpojím a dám je od sebe. Patrik má zvednutou ruku, mluv. Stačí si selectnout budovu, nemusíš klikat na ten note. Jo, děkuji za doplnění, já jsem klikal na budovu, ani mě nenapadlo kliknout na ten bod, ale funguje to oboje. A když to mám zpátky, tak buď to můžu kliknout na ten bod, anebo kliknout na celou tu budovu a zmášnout G jako unglue a už toho mám dvě. Když se takhle mapujou budovy a jsou blízko a já nechci, aby se spojily,
Tak když bych tady mapoval, jak to udělat takhle, jo, tak tady vidím, že se mi už mění ikona a že se to k tomu takhle přicvakne. Není nic jednoduššího, než zmáčknout kontrol a když ho budu držet, tak můžu přejíždět, jak chci a oni se k sobě nefilepí. Takže když se mapujou nějaké budovy, co jsou hodně blízko u sebe, tak když mapuju a přibližuju se, tak si podržím kontrol a když kliknu, tak oni jsou hnedka u sebe, ale nespojí se. Takže se můžeme teďka krásně přesunout k další chybě, když se ty budovy překrývají. To taky není správně. Jo? Každá budova má být bokem, zvlášť sama a nemají se překrývat. To znamená, že já když je takhle dám se sebe, dám escape, abych nic neměl, vybraný ho, kliknu na validaci, tak on už mi tady napíše, jejda, pozor, něco se mi nelíbí a to, co se mu nelíbí, je to, že se budovy překrývají. Kdyby se to stalo víckrát a byl tady seznam, tak já si tady můžu v té validaci pomocí pravého tlačítka myši přiblížit ten problém konkrétní, jo, vyřešit to tak, že tu budovu posunu, anebo že ji smaží, že tam nemá být nebo nic takového, jo, což je teď vlastně takhle to řešení, že bych to smazal. Jo, když to smažu ten konflikt, tak ono to zmizí. Kdybych ho tam nechal, schválně udělám ještě jednou, kdybych se rozhodl ten konflikt vyřešit jenom tak, že posunu tu budovu, všechno odvyberu, to je důležitý, ten escape, jo, takže validuje se všechno, kliknu na validaci, tak mi to zmizí, že už je to v pořádku, že takhle mu to nevadí. Mně by na tom vadilo to, že tady není budova, takže bych to dal pryč, nebo posunul jinam. A tady je přesně vidět, už to někdo mapoval, jo, a to jsou přesně ty začátečnické chyby, kterých se snažíme vyvarovat, jo. Budovy jsou spojené, to je špatně, takže bych to rozpojil, jo, aby se nepřekrývaly. Není správně zahrana cena, takže zmášnu kv, aby byla zahrana cena. Jo, tohle se týká spíš těch pokračilejších, že když budete mapovat po někom, tak je hezky, že tam třeba chybí kus vesnice zmapovat, vy to domapujete, ale ty ostatní budovy, že jsou třeba zmapovaný takhle nešikovně nebo ne úplně kvalitně, tak validátoři vám jenom poděkujou, když se všimnete i toho mapování, který tam je a spravíte ho tak, aby to odpovídalo standardům, který si teďka vysvětlujeme. Jo, tady je vidět další chyba, že se propojuje budova s cestou. Jo, je to zase to stejné, jako když jsou spojené dvě budovy. Když na ně kliknu, zmášnu G, unglue, tak se rozpojí, kouseky posunu, ať se nepřikrývají a mám to hotový. Další, co je, tak tady, když cesta vede přes budovu, tak není nic jednoduššího, než tu cestu posunout. Nějak, aby to dávalo trošku smysl. To se stává většinou, když je nějaký jsou nějaké starší letecké snímky, podle kterých byly zmapovány ty cesty. Jo, oni potom se aktualizují, trošku se posunou, udělá se nějaký offset a přesto se mapují ty budovy, tak se stane to, že ty cesty nesedí. Jo, já to takhle zahranatím pro tu ukázku těch chyb. Jo, pak to asi zahodím a nechám to zvalidovat. Milo měl zvednutou ruku, chceš něco říct? Jsem se chtěl zpýtať, Tomda, keď máme budovy, ktoré majú viac rohov, to znamená, že nie sú to ani obdĺžniky, ani štvorce, ako spravíme ten mnohouholník? Jo, to je výborná otázka, už je, to patrí už k těm pokročilejším věcem. Řekněme, jednak L-kový budovy jsou v pořádku. Jo? Když takhle ta budova je v L, tak je zahrana cena, sice má 6 bodů. A to ako si spravíme? Jak se udělá L-ková budova? Z map cez ten building tools. Ukážu potom. Ukážu prvně, jak se řeší ten mnohouhelník a pak ukážu, jak udělat L-kový budovy. Jo, takže řekněme, že tady ta budova by byla zmapovaná nějak nešikovně, že vypadá třeba takhle. Jo. Třeba takhle. Jo. Někdo to prostě takhle zmapoval, řekl, že to je v pořádku. První co, tak budova má být hranatá, takže na to kliknu, zmáčknu kv, ona mi nějak změní tvar do nějakého zhruba hranatého obdélníku. Co jsou ještě dobré klávesové zkratky, tak když se drží Ctrl Shift nebo Ctrl Alt, tak já s tou budovou můžu posouvat, buď to se může rotovat, anebo se může zvětšovat, zmenšovat. Takže když tady bude nějaká budova, která bude zmapovaná nešikovně a první co, tak zmáčknu kv, aby se nějak zahranatila, tak ona udělá nějaký tvar, který chci ještě trošku spravit. Takže teďka pomocí Ctrl Shift, když držím, tak s ní můžu takhle točit kolem středu asi. A když bych držel Ctrl Alt, tak s ní můžu hýbat, zvětšovat, zmenšovat. Takže takhle zhruba ji nějak napozicuju, jak by byla dobrá. A ty, co jsou tady ty přebývající body, tak bych odmazal. Jo, úplně ta základní věc je, že bych tady prostě smazal ty body. Jo.
Alternativně zase existuje nějaká klávesová zkratka, což znamená, že já když tady takhle nějak rozšířím zahranatím na pozici, tak je Shift Y, jo, a to mi zjednoduší tvar, aby mi zůstaly jenom ty 4 body. Když poprvé zmáčknete Shift Y, tak se vás to bude ptat na nějakou toleranci, tam se myslím dává strojky jednička, už se příště neptat, ale je to OK. Kruhové budovy, tak když si je zmínila, tak já asi ukážu, jak se kreslí, protože to se hodí do jiných projektů. Když máme ten nástroj Building Tools a kreslí se budova, tak ona je hranatá. A tady nahoře je menu Data a můžu si vybrat, jestli chci kreslit kulatou nebo hranatou budovu. Jo, zase jsou, klávesové zkrátky jsou k tomu napsané, takže Alt Z a Alt R jsou důležitý klávesové zkrátky, které přepínají to, jestli se mapuje kulatá nebo hranatá budova. A když si tady vyberu ten tvar kulaté, tak kulatá budova je daná vlastně průměrem, tak kdyby tady byla kulatá budova, tak kliknu jednou po druhý a udělá mi to pravidelnou kulatou budovu. Což je ta věc, která se hodí do jiných částí Afriky, kde se mapují i kulaté budovy. Jo, a zase zpátky, když dám data, přepnu se zpátky do toho, že chci kreslit hranaty, jo, tak už kreslím zase zpátky hranaty budovy. Tak, Milo se ptal na to, jak udělat L-kovou, takže já ještě asi odpovím teďka Milovi. Jestli jsem na nic nezapomněl, tak tady vlevo by měl být vidět trojúhelník, pravítko. Pokud tam není vidět, tak se ještě v menu musí zapnout Expert Mode, který je tady úplně vpravo dole. Jo, to já si teďka nejsem jistý. Takže pokud tady v těch nástrojích vlevo, asi pátý, šestý, sedmý, tak nějak, je nástroj pravítka, klávesová zkratka X, tak ta mi pomůže k tomu, abych udělal L-kovou budovu. Vyberu si, zmapuju budovu, a to udělám asi tady, posunu pak umazat stejně. Začnu tak, že si pomocí Building Tools zmapuju čtverec a asi třeba takhle, jo, protože ta L-ková budova vlastně vede takhle, když si zmapuju ten větší čtverec třeba, nebo ten menší, to je jedno. Třepnu se do toho nástroje toho pravítka, vyberu si nějakou hranu, třeba tady, kde končí vlastně ta budova, kde bude to L-ko, dvakrát tam kliknu, ono mi to udělá lomový bod, já pak tu část, kterou chci pryč, tak na ní kliknu, držím myš, levý tlačítko, táhnu a takhle jsem udělal L-kovou budovu, která zůstane pravou úhla. Obecně zase, když v projektu je úkol, že se mají mapovat cesty, tak je tam většinou popsaný jak. Já jsem se setkal zatím s 2 až 3 typama cest, s tím, že je na to manuál, který nějaký, jak se mapují cesty v Africe. Většinou se přikládá do těch instrukcí, že se dá prokliknout a nastudovat, jak se to má dělat. Jedna část nebo jedna klasifikace cest je, když se spojuje víc obcí mezi sebou, tak se dává highway unclassified, jestli si to pamatuju dobře. A když jsou cesty, které jsou takhle v rámci jedné nějaké rezidenční oblasti, nějaké obce, tak se dává highway residential. Kdybych chtěl začít kreslit úplně tím nejjednodušším způsobem, tak si vezmu ten nástroj, který kreslí, čili A, a začnu klikat cestu. Tak, tady nějak mi takhle vede zhruba cesta. Jo, takhle skončím. Jo, mám hotovou cestu, přidám jí tag, napíšu highway residential. Jo, a když dám escape, tak ona už má nějakou barvu. Mám cestu highway residential úplně tím základním způsobem. Jo, ten fast draw plugin, ten mi pomáhá, aby se kreslilo líp. Samozřejmě, jinak by nebyl. Je to tady ta tuštička. Jo, klávesová zkratka Shift F. Jo. A teďka on, když zmáčknu levý tlačítko myši, tak on bude malovat tam, kde vlastně vedu myš. Čili já kliknu a kreslím. A takhle si nakreslím nějakou cestu. Pustím myš, skončím. Dám Enter. Ještě jednou Enter. A mám zmapovanou tu cestu. Teďka ji přidám tag. Jo, highway residential. A mám druhou cestu. No, takže to jsou 2 způsoby, jak kreslit cestu. Buď to klikat, ona je to pak takový kostrbatý, anebo použít ten fast draw, kde prostě jedu, kopíruju tu cestu, jak vypadá na mapě a
pak označím, že to je cesta. U cesty je důležitý, aby byly správně spojeny, aby správně navazovaly, protože pak to slouží dobře navigaci. No, což znamená, že já tady, když budu pokračovat s tím kreslením, jo, tak to je vidět, že tady zhruba to někam vede. Takže takhle navážu a kreslím. Jo, tady třeba řekněme takhle nějak, jo, a vede to sem. Můžu si posunout nějak sem. Jo, tak třeba nakreslím tuhle část. Jo, teďka další věc, co se stala, je, že tu cestu mám takhle rozdělenou na dvě. To se mi nelíbí, protože to je vlastně jedna cesta, tak si spojím obě dvě a dám C jako combine a on se spojí v jednu. Jo, takže teďka to školení zase pokračilo na další úroveň, protože to jsou další klávesové zkratky. U cest potřebuju vlastně tři důležité klávesové zkratky. C jako combine, aby se sloučilo víc cest dohromady. P jako partition, abych je rozdělil, pokud potřebuju. Klikl jsem na bod, zmaškl jsem P, teď tam mám zpátky dvě části. A možná ještě reo jako reverse, ale to vlastně u cesty není tak důležité jako u vodního toku, kde potřebuji vědět proud a protiproud. Takže já se tady spojím cesty. Jo, a teďka tady je nějaká další cesta a ta by se měla napojit. Což znamená, že teďka můžu třeba zase pomocí toho klasického nástroje kliknu, napojím tu cestu a tady se spojí. Jo. A tím, že jsem to vlastně napojil, tak ona už je označená, pokračuje dál, tak v pohodě. A tady je spojená v uzel, jo, a je to spojený a takhle je to v pořádku. Teďka už bych asi předal slovo Patrikovi, který pro nás zhrne statistiky a jak kvalitní práci jsme dneska odvedli. Ďakujem za slovo. No, pokúšam sa načítať data z mapaton.org, ale zrejme tiež mám nejaký výpadok dneska, tak to nefunguje. Každopádne zapojili sme sa do dvoch projektov v Indii. Ten prvý už je takmer celkom zmapovaný. Verím, že vďaka Tondovi bude zetra do obeda aj kompas zvalidovaný. Pohli sme aj s druhým projektom, ktorom už máme 16% zmapovaného. Vynikajúca práca. A napokon v Ugande sme mapovali cesty a domy, v ktorom sa najmä zapojil Filip Cirbus. A už tam je štvrtina projektu zmapovaná. Skvelá práca. Zúčastnilo sa 24 mapérov. Podarilo sa nám zmapovať 3581 budov a 17 kilometrov ciest. A víťazom sa stáva Adam. Adam Vršťan Škáuz ma povedal najviac budovu dneska, takže skvelá práca. David. David. Adam. Adam. David. Pardon, prepáč, David, nehnevaj sa. Nehnevaj sa. Máš nejvíc mapovaných budov, Davide. Dobrá práca. Ďakujem všetkým za účasť a počul som, že naživo účastníci idú ešte na pivko, takže na zdravie. Ďakujem. Ano, když jsme tady naživo, tak si teďka můžeme sesunout, máme rezervaci ve Václavském pivovaru, takže můžeme pokračovat dál v konverzaci a networkingu, jak se tomu dneska říká. Všem vám moc chci poděkovat za účast. Byla to skvěle odvedená práce. Doufám, že se vám to líbilo, že třeba až bude další mapaton, tak se připojíte, že to nebylo jenom na jednou a dost. A jestli někdo chce ještě něco říct, tak teďka klidně nechám nějakou volnou diskuzi a my tady za chvíli pomalu začneme uklízet a do 5 minut bychom ukončili konferenci. Tak ještě jednou všem moc děkuju.